Jsme v lyžeřském areálu Matrej. Je nás tady 6. Těch 6 je tady přede mnou. Takže tohle je Matrej a nás 6 jediných osob v celém areálu. To je ona. Je to převýšení 1000 metrů dolů. Stejně jako předtím. Dá se na jeden zátah. Všechno umíme. Manchester 10 hodin. Nechal jsem se trapně předjet, ale já mu to vrátím.